Vážení přátelé, dámy a pánové, skončila naše kampaň do komunálních voleb a senátních voleb. Začali jsme a vyjeli jsme s obytňákem 16. května a dnes jsme skončili, poslední zastávka tady v Jihlavě. Pozvali jsme lidi, přišlo strašně moc lidí, aby jsme podpořili naši kandidátku do Senátu, paní Naďovou. Ano, je to druhé kolo senátních voleb. Prosím vás, nezapomeňte, že lístky nedostanete domů. Musíte jít přímo do volební místnosti a tam je dostanete. Je to důležitý střet mezi hnutím ANO a polistopadovým kartelem, tak doufejme, že budeme úspěšní. Prosím, přijďte k volbám a volte kandidáty hnutí ANO. Moc vám za to děkuju.